Ahoj děti, podíváme se na stranu 58, na úvodní žlutý rámeček. Sčítání a očítání zlomků. To vypadá velice náročně. Pojďme se tady podívat na to video a podrobně si to vysvětlit. Tak, sčítání a očítání zlomků. Zlomky se stejným jmenovatelem můžeme snadno sčítat nebo očítat. Tak to jsem rád, že snadno, ale se stejným jmenovatelem. To si nechám ještě vysvětlit. Co to znamená se stejným jmenovatelem? Vidím kruh rozdělený na pět stejných částí, čili na pětiny. Jedna pětina je vybarvena, jedna z těch částí světle zelenou barvou. Přidávám k ní plus Dvě části, dvě pětiny, které jsou vybarveny tmavě zelenou barvou. Rovná se dohromady tři pětiny. Čitatele sečteme, takže to jsou ta čísla nad zlomkovou čárou. 1 plus 2 rovná se 3. Jmenovatele opíšeme. Ano, jsou to stále pětiny, takže jenom opíšeme. Tak to je ten stejný jmenovatel. Počítáme pětiny, takže jenom. Opíšeme. Mm -hmm. Opět kruh rozdělený na pět částí pětiny, vybarvené tmavě zeleně, tři pětiny. Odebíráme, odečteme jednu pětinu, takže jednu tu část škrtneme, rovná se, zůstaly nám tady dvě pětiny. Takže obdobně čitatele odečteme, 3 minus 1 rovná se 2. No, a protože počítáme stále jenom pětiny, tak jmenovatele opíšeme. Tak teď už vím, co to znamená se stejným jmenovatelem. Tak, a jdeme si to vyzkoušet do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Podle vzoru zapište znázorněné části kruhu zlomkem a zlomky sečtěte. Nebo odečtěte. Tak tady to je ukázáno, tady je ten vzor. Dvě čtvrtiny plus jedna čtvrtina. Tak, čitatel, jmenovatel, jo. Tak čitatel sečteme, takže dvě a jedna rovná se tři. A protože počítáme stále se čtvrtinami, tak jmenovatele jenom opíšeme. Dobrý. Bčko, aha, tak to je... Tak to je na odčítání. Takže co tady bylo nejdříve? 4 čtvrtiny minus 2 čtvrtiny. Čítatele odečteme, 4 bez 2 rovná se 2, a jmenovatele opíšeme. Zůstaly nám tady 2 čtvrtiny. C, tak světle zelená. Jo, nejdřív 1, 2, 3, 4, 5, 6. Budeme stále počítat šestiny. Světle zelená 2 šestiny. Tmavě zelená 3 šestiny a máme je dát dohromady. 2 plus 3 rovná se 5 a jsou to stále šestiny. Jmenovatele opisujeme. Tak, jak to bylo tady? Co to jsou? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, osminy a na začátku byly zabarvené 1, 2, 3, 4, 5, osmin. 1, 2, 3, 4 osminy. Byly ubrány zaškrtáním a zbůstala nám tady 5 bez 4, 1, osmina. Tak, teď se podívám na řešení. Mám to správné. Správně, tak já si myslím, že sčítání a očítání zlomků se stejným jmenovatelem. Opravdu není nic náročného a že jste to pochopili.